No tak mrzí mě, že jsme nezískali žádný bod, já jsem přišel klukům pomoct v získání jednoho, dvou nebo tří bodů, to se bohužel nestalo. Myslím, že jsme neměli špatný vstup do zápasu, ale bohužel jsme se porazili sami vlastníma chybama. Potom jste se to snažili ještě zvrátit? Snažili. Do druhé jste vstupovali s jednou brankovým mankem, tam jste vypadalo, že to má zaklák, a než se dostali dva sledrný gol. Určitě. Tam vlastně začalo pohlídat tu lineu Gengel, Kafka, Urbán, ale jsou to kluci, co mají něco za sebou, jsou výborní, ví o sobě a to se nám nepovedlo a proto jsme ty body nezískali. Snažili jste se hrát do konce? Snažili jsme se, jasně, tak myslím, že tam byla bojovnost od každého do konce. Ty se tady objevil teda zase? Já jsem byl měsíc zraněnej, tak jsem mám za sebou tři tréninky, tak mi bylo nabídnuto, jestli jsem nechci jako se rozehrát, tak říkám, já proti tomu nic nemám, znám tady hromadu kluků, tak jsem šel rád. Jaká je ta kvalita? Ty jsi tak byl před rokem, posunul se to nějak nebo? Ta kvalita, si myslím, že té druhé ligy je lepší a lepší, jenom když se podíváte na ty jména, co v těch týmech jsou, ať to je Chomutov, tady ta Příbram, nebo kdokoliv jiný. Hokej je stejný, už se budu slít v každý lize, prostě a prostě je hrozně těžký a ten, kdo tu ligu jako zlehčuje nebo něco, tak ať si to bude zkusit. Uvidíme, že tady ještě, nebo jak to vypadá? Tak já, kdybych třeba ještě nehrál v sobotu za Sokolov a byl by o mě zájem, tak bych šel rád pomoct.